Tohle bude kill! Fičuru. Fičuru. Čau, moje jméno je Klo a tohle je absolutně, ale absolutně tradiční video, protože tady vůbec tentokrát není webka, vůbec mě to neznervozňuje. Ne, jakože vůbec, kámo. Já jsem na to úplně připravený. Ale mimochodem tamhle někdy můžeš vidět pravděpodobně Ender Dracha, já vůbec nevím, na jakou stranu mám ukazovat, protože já nevím, jaký je to směr doslova. A nevím, na jakou stranu prostě to je, kámo, ne, nestresuj mě. Hej, doufám, že všechno jde tak, jak má. Je to docela novinka pro mě tohle. A je to docela nestandardní situace, takže doufám, že to jede tak, jak má. Hele, dneska jsem se rozhodl. Proto aby jsme si zahráli tady tyhle Skywars, protože celkově tenhle channel začal tím, že jsme tady jako poprvé hráli Skywars, tak jsem chtěl prostě tu první hru zkusit prostě znova a dát tomu ten druhý pokus a ne, teda zvolit jí prostě pro něco netradičního, protože první video je samozřejmě netradiční věc a dneska tady máme druhý video, tak proč si neskusit zase Skywars, že jo? A tohle to je bad. Tohle je bad. Vidíme se u další hry. Jo, jinak, normálně, hele, to co mi visí nad tou hlavou, jo. Jo, je to prkínko, kámo, je to prkínko. Možná je to trošku divný, ale je to prostě prkínko, kámo. Já nevím, proč to tam mám, asi aby až budu spát, aby mi to spadlo na hlavu a zabilo mě to, nebo já nevím, aby mi to rozkřápalo trošku palici, ale... Jo, prostě je to prkínko. Ne! Ty, máme tady další mapu, man, máme tady další mapu. Mimochodem chtěl jsem, teď jsem měl v plánu někdy natočit nějaké Fortnite, nějaké mapy. Ještě jsem se moc na to nedíval, jak to tam funguje s těma mapama, ale docela bych to chtěl zkusit. A ještě jednu věc jsem chtěl, jo, samozřejmě, pokud by se ti video líbilo, tak samozřejmě nezapomeň dát suba. Udělal by mi to velkou radost a kdybys dal suba, tak samozřejmě napiš do komentů, že shodal, abych ti mohl dát to srdíčko, nebo ti třeba něco odepsat. Hele, tak jo, běžíme na ten mit, kámo, běžíme na ten mit a budeme bojovat jako největší rytíři, prostě. Ty největší fighteri. Co to bylo na dvě rány doslova? Co to bylo, kámo? Ty kreso, máme tady další mapu. Máme tady už kompletně druhou mapu prostě, máme tady už totálně druhou mapu, je to oficiálně prostě druhá hra. Si myslím, že tady není důvod pro to prohrát, jakoby. Ano, snažím se parodovat tři tygry. A moc mi to nejde, já si to uvědomuju. A za pokus to stálo? Tak, hele, pojď. Pojď, tentokrát ne prostě, tentokrát ne. Tentokrát mě nezabijete prostě. Hej, mě ty Skywars, já nevím, ale mě to PvPčko tady na tom Hypixelu prostě, mě to prostě, já nevím, mě z toho jebe, jako, reálně. Má Thorns, hrozný Thorns. Kámo. Ne. Co to je tohle prostě, co to je, kámo? Nevadí, zkusíme další. Jinak doufám, že jsi zamiloval tu konstrukci, co mám na hlavě. Díval jsem se, že takto to vypadá, že to je docela obrovský. A ono to jako je velký, no. Možná by to chtělo něco bez těch obrovských tyčí, co tam jsou nad tím, no. Jenomže teď já to asi to nebudu úplně jako urvávat, asi to nebudu úplně se toho zbavovat, protože to tam asi zřejmě má být, ale vypadá to trošku divně, jo. Jako, taky jsem si všiml, ale... Já přemýšlím o tom, jestli je dobrý nápad točit videa z těch Skywars, protože já to doslova neumím a prostě mě to nejde, kámo, mě to prostě nejde. A já nevím, co s tím mám dělat, prostě nevím. A teda teď nejsem samozřejmě, to teď nejsem jako toxik, jo, to beru jenom ze srandy, ale prostě jako jo, nevím, já prostě nevím, co mám dělat, kámo, nevím. Jako, nevím. Stojí všichni tak dobrý, že prostě já nevím. Hrozně dobrý jsou všichni tady. Takže vždycky vypajtějí nejvíc, zajímavý prostě takový prostě na ksicht mi dají. Hele, vezmeme si ochranu 4, výborně. Pojď. Tohle bude fight. Tohle bude kill. Tohle bude kill. Dámy a pánové, máme kill. Jo. Ne. Ne, škoda, hej, teď jsme to dávali, minulou hru jsem byl hodně spokojený, jako, s tou minulou hrou jsem byl prostě extrémně spokojený, tam to dopadlo nejlíp, jak mohlo, podle mě, jedna z nejlepších her zatím třeba, pojď, jo, dva killy, prostě, krása, a, sakra. Hele, tam máme týpka. Pojď, běž dolů. Škoda. Hej, jdeme nahoru a zkusíme mu tam jumpnout hashtag na svartu. Teď se učím používat hashtagy.
jak si můžete všimnout na mé Instagramu, takže pokud byste chtěli, tak tam samozřejmě můžete dát follow, já se nebudu nutit, ale můžete, jako klidně. Určitě by mi to udělalo radost, kámo. Hele, dojíme se ještě jabka, on tam má ty skeletony. Proč? Proč prostě bys to dělal? Ne, hele, počkáme až vystřelí a teď! Teď! Jdi dolů, pryč, běž, ty taky. Ty krás. Saved, guys. Saved. Tohle bylo saved. Dobrý, hele, jdeme. Ježiš, 1.16 bugy, miluju. Nevíš o nás. Ano, přesně tak, správně, nevíš o nás. Hele, ještě o nás neví. Už o nás asi ví, co? Teď už o nás asi ví, podle mě. Tohle bude strašné. Ne, to je takovejhle silnej luk, kámo. Utečeme, pryč, ahoj. A ahoj, nikdy jsme se neviděli, že ne? Ahoj. Nikdy jsme se neviděli, kámo, nikdy jsi mě neviděl a já jsem nikdy neviděl tebe. Co? Jo, dávalo to smysl? Si myslím, že jo. Úplně perfektní. Sakra! Hej, tohle to nemůžeme ještě ukončit, ještě musíme dát aspoň nějaký hry. Dovolím si říct, že ta poslední hra byla naprosto, ale naprosto příšerná, kámoško, jakože ale hrozná. Takže teď to je potřeba napravit, ano, ano, teď to je velká pravda, to je velká pravda, ano. To je skutku velká pravda, je potřeba to napravit. Jdeme na ně. Hr na ně, ty uho, pojď. Je tady nějaký týpek? Je tady? Ano, je tam. Ne, že do mě střelí tady někdo teď. To bych byl velice nerad. Dobře, pojď. Nažereme se jabka. Ať máme... Ty kráso. Kde byl tady tenhle ten? Jinak doufám, že máte fakt rádi tam tu fičuru. jak by řekli Češi, takzvaně. Tam je tu skvělou fičuru. Toho skvělého draka, co tam je. Úplně si myslím, že to dodává tomu Minecraftovému jako gameplay absolutní jako prostě top. Jakože to je úplně top strop takhle s tím drakem tam, protože to prostě dodává tu atmosféru, chápeš? To dodává tu atmosféru tomu celému gameplay. Ten prostě Minecraftí drak, já úplně miluju. Hele, jakože tam mám ještě celou poličku, takže by se ta atmosféra dala jako měnit vždycky. Víš co, vždycky tam dá něco jího. Mám ještě plnou poličku těchhle z těch Lego set. Sbírám docela, no. Takže Minecraft je docela fajn za mě. Hele, je to dobrý, hele, už jsem se docela lek, jako, že tenhle ten, že to tam jako někde ještě přežil. Že týpek docela saver, jako. Life savior docela týpek. Hele, tohle máme aspoň jeden kill, kámo. Aspoň jeden kill jsme dali. Ale ne. Jdeme. Co to prostě...